Dobré ráno, vítejte. Stejně tak jako každý rok i letos jsme pro vás připravili Apinauty, festival o technologiích a apíčkách všeho druhu. Letos se neuvidíme společně na Rytířské ulici, ale rozhodli jsme se, že vám necháme nakouknout do prostor naší centrály na Budějovické. A o čem letošní Apinauts budou? Přivítáme 5 velmi zajímavých hostů, kteří budou vyprávět o tom, jak API pomáhají právě jejich biznesu. Podíváme se, jak po více než roce funguje PSD2 a přineseme jedno zcela nové téma. Tím je bankovní identita. A její tvůrci vám řeknou o tom, jak bude bankovní identita fungovat. Celý festival budete moct sledovat ve 2 zhruba hodinových videích, které můžete zrychlovat, zpomalovat, a nebo si třeba zapnout anglické titulky. A ještě jedna věc. Stejně tak jako na každých Apinauts, i letos si budete moct vyzkoušet jednu zcela novou věc. A tou bude právě bankovní identita. Uvidíte, jak funguje a jak bude vypadat, až bude spuštěna na trhu. Apinauts 2020 právě začínají, tak pojďme na to. Ahoj Zuzko. Ahoj Honzo, nahoře máš návštěvu. Výborně. Naším prvním hostem bude Štěpán Kouba, šéf IT otevřeného bankovnictví České spořitelny. Štěpána se zeptáme na to, jak to po více než roce vypadá s PSD2. Pojďme na to. Ahoj Štěpáne. Ahoj Honzo. Děkuji, že jsi přišel na rozhovor. Nemáš zač, to s radostí. Štěpáne, my společně děláme apíčka už nějaký ten pátek v České spořitelně. Spouštěli jsme spolu PSD2. Řekni mi, jak ty vidíš, že PSD2 funguje? Ale to je záludná otázka, protože vlastně jako nevím, jestli funguje upřímně. Protože vlastně ty očekávání si myslím, že někteří z nás měli podstatně větší. To znamená, že tady bude víc firem, kteří budou apíčka PSD2 apíčka používat. A vlastně jsme na nízkých jednotkách těch firm, které mají licenci, které můžou ty apíčka vlastně od bank používat. A kdybych řekl pozvolný, tak si myslím, že to je pořád ještě moc rychlý. Je to jako na můj vkus, jde docela pomalu. Docela pomalu. Znamená to, že nejsou firmy, nejsou fintechy, které by stavěly zajímavé řešení pro klienta a využívali PSD2? Hele, já si myslím, že obojí. Jo, jako, že tady nejsou firmy, ale myslím si, že jako na co narážím, tak velký problém je vlastně si uvědomit, že banka může být něco jako technologická platforma, na kterou se prostřednictvím apíček napojím. Víš? Takže jako na jedné straně asi ne úplně velký počet firm, který by to jako zajímalo, na druhou stranu i nízký povědomí. Nízký povědomí o tom, že banky můžou vůbec apíčka mít. Rozumím. A nízký povědomí, promiň, o té PSD2 jako takový. Rozumím. Rozumím tomu u firem, a jak je to vlastně třeba u klientů, kteří by měli takovou aplikaci, která PSD2 využívá? Tak jestli vůbec tušej, že tady takováhle možnost je, že třeba existuje aplikace, která by jim umožnila nad jejich bankovními daty ukazovat prostě nějaký nový příběh. Tohle to je strašně zajímavé, protože my, když jsme vlastně před tím rokem spouštěli PSD2, tak jsme zároveň spouštěli něco, čemu říkáme KYC API. Asi si pamatuješ, se Saskou jsme vlastně jako první na trhu spouštěli apíčka, abych nebral kredit, tak spolu s Airbankou, tak ve stejný moment jsme spouštěli apíčko, kterým si hráči Sasky můžou ověřit vůči Sasce a prostřednictvím bankovní identity. A je zajímavý, že tam byl taky pozvolný nárůst tady u toho use caseu, u tohoto způsobu použití apíček, ale pak se to nějakým způsobem vlastně promítlo do toho, že to začalo používat 10 000 lidí. Tak, jak vidíme ty statistiky dneska. Takže za tu dobu opravdu vysoké desítky tisíc lidí využili ten způsob použití API. A
jakoby nevidím to, že by se to samé dělo i v PSD 2. Když mám super use case, jako je ta Sazka a další sázkové společnosti, typ sport a tak dále, tak lidi se najednou vlastně jako uvědomí, že to použít můžou a chtějí to použít, ale u té PSD 2 nám to pořád nějak drhne. A kdyby si měl vysvětlit vlastně, co je ten z tvýho pohledu, ten nejzásadnější problém, proč to u PSD 2 drhne? Hele, já si myslím, že to souvisí právě s tím use casem. Nemáme dobrý use case, nemáme dobré použití toho APIčka, který by opravdu ty lidi přitáhlo. No, hodně firem vlastně používá něco, čemu se říká Personal Finance Manager, PFM, ať už je to Spendy a spoustu další, ale Budget Bakers a tak dále. Ale vlastně to je to, kde jako se nám to zastavuje, ty use casey. Pak je to pár drobných, my třeba máme službu platba z účtu pro jednodušší placení, odkudkoliv, kamkoliv, z jakéhokoliv bankovního účtu. Ale ta adopce není tak velká. A myslím si, že je to právě o tom, kde to správně použít. Rozumím. Jak je to teda vlastně s bankami? Protože banky jsou samozřejmě, nebo mají tu výchozí možnost PSD2 API využít, to znamená využít API jiných bank pro vlastní business, řekněme. A ty zmiňuješ, že Česká spořitelna jako banka tyto možnosti využívá a staví nad tím nějaké jako produkty. Jak tomu vlastně přistupujete? Hele, přistupujeme k tomu tak, že my jsme si vlastně udělali něco, čemu říkáme agregační API, což je komponenta, kterou vlastně využíváme napříč celou bankou. Ta nám umožňuje jednoduchý přístup do jakékoliv banky, která má PSD2. Teď vlastně nedávno v létě jsme pustili možnost ověřit zůstatky na účtu a vůbec transakce z účtu při žádosti o úvěr, což je jako super use case, kdy vlastně nemusím dodávat žádný transakční transakční výpisy a tak dále, ale můžu to udělat pohodlně z domova, prostě jenom přihlášením přes cizí banku, kde už ty účty mám. Takže tohle to je hezký use case, myslím, že to jako pěkně funguje, když to vidíme na statistikách, tak to je super. A pořád je to prostě na začátku, pořád je to pomalý. Je to asi tím, že ne každý žádá o úvěr jako 10krát měsíčně. My jsme vlastně potřebovali najít use case, který je opravdu hodně častý, aby lidi si na to zvykli. Aha. Ty jsi ještě mluvil, Štěpáne, kdybych měl nakousnout prostě možná tu stranu mince, nebo obrátit minci a podívat se na druhou stranu mince. Banka jako platforma, agregační API, to mi v podstatě trošku přináší otázku, kdo je vlastně uživatelem toho agregačního API. Je to banka sama, nebo existují nějaké případy, že by právě takovouhle platformu využíval někdo jiný než banka? Hele, tohleto ten produkt, který my máme interně, tak je pro naše interní použití, ale používáme ho v rámci skupiny, což je jako super, takže my vlastně ten produkt toho agregačního API dáváme k dispozici v rámci skupiny Erste. Na trhu je spousta firm, kteří vlastně něco podobného nabízejí. Myslím si, že v tuhle chvíli banka vlastně nemůže z důvodu bankovní licence poskytovat takovýhle nástroje ven. Jak tomu bylo právě u toho KYC API? Protože dneska už přichází bankovní identita, víme, že se musel změnit zákon o vlastně předmětu podnikání bank, ale KYC API jsme spouštěli v období, kdy vlastně ještě takový zákon, který by umožňoval využít bankovní identitu jinde než v bankovnictví, nebyl. Myslíš, jak jsme to dokázali pustit bez toho? Hele, nejsem právník, takže radši nebudu zabíhat do částí, kterým nerozumím. Takže úplně ti nedokážu odpovědět, jak přesně to bylo udělané, co se týče ty právní roviny, protože to si myslím, že tam je zásadní. A prostě se to podařilo. Rozumím. Já vnímám PSD2 z mýho pohledu
že zatím nepřináší takový užitek, jaký by měla. A jak i ty si zmínil, tak ten náběh je velmi pozvolný, velmi pomalý. Ale přichází bankovní identita, která právě přináší nějaký oficiální rámec tomu, co nám fungovalo, a to je KYC API. Myslíš, že ten náběh bude mnohem rychlejší, nebo že takovýhle API, pokud bude mít oficiální rámec, jak bude fungovat? Hele, já si myslím, že tam je na tom případě, nebo respektive na těch 2 případech krásně vidět, jak v situaci, kdy vidíš jako subjekt, jako banka, a že to může přinést ekonomický prospěch, to řešení, nebo může zásadním způsobem zlepšit život tvých zákazníků, tak se snažíš tou cestou jít a opravdu překonáváš překážky velmi aktivně. V momentě, kdy ti, a teď budu konkrétní u PSD2, kdy ti Evropská unie řekne, hele, tohleto v vozovkách befelem musíš udělat, tak vlastně nepomáháš tomu, aby adopce, tady v tom případě APIček, se v reálu udála. Takže když se tady bavíme o tom, jak PSD2 funguje, po tom roce a čtvrt, tak je vidět, jak vlastně to, když něco přikážu, když něco dám do zákona, že se to musí dělat, tak se to udělá. Ale to ještě neznamená, že tam bude zásadní adopce. Myslím si, že u bankovní identity to bude podstatně jiný a určitě, až se budeš bavit s lidma kolem bankovní identity, tak ti řeknou, jakým způsobem se to vlastně do toho trhu bude dostávat a už teď existuje spoustu firm, který o tom přemýšlí. Tato situace PSD2 vůbec nebyla. Rozumím. Já bych na tebe měl ještě jednu otázku. APIčka jsou především o technologiích a biznise a zejména o jejich uživatelích. A myslím v té ryzí podobě. Ať je to vývojář, anebo jiný prostě technický člověk, který v podstatě musí tu aplikaci naprogramovat, tak aby API uměla použít. My jsme hodně pracovali na, řekněme, způsobu nebo principu developerské zkušenosti, tak aby API byla skutečně použitelná, aby plnila svůj účel a byla snadno pochopitelná. Jasně. Můžeš mi říct pár slov k tomu, jak vy vlastně nakládáte s API jako prostředkem pro vývojáře? Ale já si myslím, že tam je schovaných několik strašně důležitých bodů v této části. První ten bod je, a k čemu si myslím, že PSD2 je fakt jako super pozitivní, že si jakákoliv banka začne uvědomovat, že tady nový typ zákazníka a to je vývojář. Starat se o něj, dělat mu první, poslední, prostě pomáhat mu, je něco, s čím ty banky do styku nepřicházely v minulosti. Myslím si, že v tomhletom v České spořitelně díky našemu developerskému portálu i týmu lidí, který kolem toho pracuje, tak jsme hodně vepředu a zároveň já musím říct, že nám zbývá ještě spousta kroků před námi a spousta kilometrů před námi, aby jsme to dotáhli do úplného ideálu. Ale je to opravdu jedna z věcí, kde si myslím, že to jde správným směrem. Sice taky pozvolna, jako jsme se bavili u těch lidí, ale podle mýho názoru jde. Bude nám trvat ještě dlouho, než se dostaneme na takový ten standard, aspoň z mého pohledu standard, jako jsou klasické internetové firmy, ať už Twitter, Google, Facebook, ale myslím si, že už tam jako cílíme. Já myslím, že to byla skvělá tečka za naším rozhovorem o PSD2 a o APIčkách v bance. Budeme držet všichni palce, ať se nám daří dál, tak jak se nám v API světě daří. A já ti moc děkuju za rozhovor. Díky taky. Měj se. Tak se měj skvěle. Ty taky. A my se mezi tím přesuneme na další rozhovor. Následujícího hosta nebude potřeba mnohým z vás představovat. CTO a spoluzakladatel společnosti Rosum Petr Baudyš. Rosum učí počítače číst z tradičních dokumentů, stejně jako Tesla učí auta jezdit po klasických silnicích. Pojďme tedy na to.
Ahoj Petře, Ahoj. vítej na Apinautech. Díky za pozvání. Já moc děkuji, že jsi přišel za náma do sídla České spořitelny. Doufám, že se ti tady líbí. Máme 10 minut na rozhovor, takže rovnou začneme. Pojďme do toho. Paráda. Když se řekne AI OCR, mohl bys nám představit, co to vlastně znamená a co Rosum dělá? Jsou to takový děsivý akronymy, dvě takové děsivý zkratky, ale čím se Rosum zabývá, je, my vyvíjíme umělou inteligenci, která dokáže extrahovat informace z různých dokumentů. Klasicky OCR, člověk si představí něco třeba na knížky, do čeho se hodí sken a vypadne z toho prostě odstavce textu. Naše OCR je specializovanější a proto potřebuje i nový typ té umělé inteligence, nový typ modelů neuronových sítí a tak dále, protože dokáže extrahovat informace z obchodních dokumentů, kde jsou ty informace rozsypané po celé stránce. Když si představíš třeba fakturu, tak na té faktuře každá informace jinde, není to souvislý text. A to je právě novinka, kterou přináší Rosum, jsou neuronové sítě, ve kterých s vysokou přesností dokážeme ty informace hledat. Takže nakonec je to krabička, do které se hodí dokument, buď je to PDF, nebo třeba JPEGový sken, a na výstupu z toho vypadne JSON, který je plný otypovaných informací o tom, kde co je. A ještě v tom je, samozřejmě není to jenom ta AI část, ale je kolem toho spousta APIček a je kolem toho nějaký frontend pro uživatele, aby ten uživatel si mohl klidně třeba zkontrolovat u nějakých dokumentů, jestli je to správně a případně ty informace i rychle opravit. Takže pak vlastně člověk v tandemu s AI dokáže dosáhnout prakticky 100% přesnosti už, protože ta AI tak to přednajde, ten člověk to zkontroluje, případně opraví. Ta AI se z toho samozřejmě zároveň učí, takže se zvyšuje její přesnost a celý to je takový propojený systém, který pak dokáže ty informace vytěžovat s velkou přesností. To zní strašně zajímavě. Když řekneš AI a umělá inteligence, neuronové sítě, mohl bys v rychlosti představit, jak vypadá váš tým? To musí být samý vědátor, ne? Vědátorů máme docela dost. Náš tým vlastně náš R&D tým, tak ten se skládá ze dvou takových základních podtýmů. Jeden je AI Research tým a tam máme vlastně kombinaci programátorů a vyloženě výzkumníků, který vymýšlejí ty neuronové sítě, ale zároveň vlastně i tvořejí softwarovou platformu, několik mikroservis vzájemně propojených, který se starají o to, že ty neuronové sítě někde v tom cloudu se pouštějí, parzuje to PDF, dělá to zpracování tabulek a spousty dalších věcí. A to je vlastně ta AI část, o který je ten dokument a vypadne z toho nějaký první vytěžení. Pak máme Product Engineering tým a ten dělá ten hlavní backend, což je platforma, ve které se udržují ty dokumenty, která nabízí veřejný APIčka ven a součástí toho je pak ještě i frontend, což je právě apka, která je navržená, měla hezký design, působila futuristicky, ale hlavně maximálně efektivně pro ty lidi, kteří sedí u toho 8 hodin denně a prochází ty dokumenty tak, aby si jim s tím pracoval co nejpříjemněji, co nejrychlejc a to běží samozřejmě celý v browseru JavaScriptu. Mě zaujalo, jak říkáš, v podstatě krabička, tam se dá na jedné straně dokument, na druhé straně vypadne JSON. Já, když slyším JSON, představuji si nějaký API právě a představuji si konzumenta, což je vlastně v tomto případě asi vývojář. Jak vy vlastně přistupujete s APIčkama, který poskytujete k vývojářům? Máte třeba developerský portál a jak je to vlastně pro vás důležitý? Určitě je to pro nás hodně důležitý. Developerský portál máme detailní jak referenční dokumentaci, tak spoustu guides pro uživatele, kteří se chtějí o té platformě nějakým způsobem i naučit. A je to pro nás důležitý, přestože ten vývojář pro nás vlastně není paradoxně hlavní zákazník. My prodáváme řešení, které je enterprise řešení, to znamená
Nejvíc to pomáhá větším nějakým firmám. Často se to integruje i takovýma bláznivějšíma způsobama, jakože se stáhne z té naší platformy Excel s vytěženýma datama a pak běží nějaký de facto makra, který to sázejí někde do nějakého SAPu. Pro programátory, jako jsme my, tak to zní celý trošičku děsivě, ale v těch enterprisech je často standard to takhle dělat, zvláště pokud ta integrace má být rychlá a nemá trvat 18 měsíců, což je jinak oblast, do které se snadno dostaneme právě u těch větších firm. Ale na druhou stranu stále je tam nějaký integrátor, což je člověk, často je to právě programátor, který ví, co je RESTový API, umí v Pythonu nebo v JavaScriptu a tak dále a vlastně si to dokáže propojit sám. A zároveň část našich zákazníků jsou vlastně softwaroví vendoři, což jsou vlastně autoři dalších služeb, třeba, já nevím, účetní portál, autor nějakého online účetního systému nebo nějakého document management systému a tak dále. A to jsou samozřejmě zase programátoři, kteří ty APIčka využívají. Takže i když ten náš primární zákazník, primární člověk, co si kupuje, tak je nějaký finanční ředitel nějaké firmy nebo šéf účtárny, tak stále tam má důležitou roli programátor, protože ten náš systém dá docela dost práce propojit s těma ostatníma systémama, ne protože by to nebylo navržené dobře ty APIčka, ale prostě protože objektivně těch APIček je spoustu, těch systémů, které potřebují spolupracovat mezi sebou, tak je typicky spoustu v té firmě a je potřeba to celý spojit dohromady. Rozumím. A já bych se možná teda zeptal, co je vlastně typický takový příklad použití jak toho frontendu a na druhé straně vlastně, jaká je ta nejčastější integrace v těch firmách, která s tím souvisí? Určitě. Takový nejtypičtější případ je pro zpracování příchozích faktur do firmy. To je vlastně doteď byl velký otevřený problém, protože když má člověk větší firmu, tak mu tam chodí stovky nebo tisíce faktur denně a zároveň každá ta faktura vypadá jinak. Takže nějaký takový jednodušší program na programování řešení, tak s tímhletím mají samozřejmě problém, protože najít v libovolné faktuře celkovou částku nebo číslo faktury není prostě snadný problém a jsou na to potřeba právě ty neuronky. A ten typický proces je takový, že do té firmy se ty dokumenty scházejí z různých směrů, chodí tam e-mailama, chodí tam poštou a pak je na recepci někdo skenuje a nebo někdo může teoreticky nahrávat přímo do našeho systému některý z těch dodavatelů. No a pak ta umělá inteligence, tak ta je předvytěží a pak se rozhoduje, některé dokumenty můžou projít zcela automaticky, že se prostě rozhodne na základě pravidel, na základě konfidence těch neuronových sítí a tak dále, že ten dokument není potřeba dál kontrolovat, ale stále je část dokumentů, občas klidně i velká část dokumentů, který stále procházejí skrz člověka, který si otevře v tom našem frontendu jeden po druhým, projede je od zhora dolů a máme to navržené, aby co nejrychleji dokázal zvalidovat a zkontrolovat, že všechno bylo vytěžené správně. I když je to IBAN, který má x číslic, tak mu se to ukáže v tom rozhraní tak, aby na první pohled viděl, pokud to OCR se na nějakým špatným skenu třeba spletlo a místo 0 dalo 6 nebo 8. Takhle oni projíždějí ty dokumenty jeden po druhým a štosují se jim potvrzený dokumenty, které se pak exportují ven. A ten export znamená, že buď my uděláme nějaký push call někam, že zavoláme callback nějakého webhooku a tím se to uloží hnedka do nějakého cílového systému, což je typicky nějaké účetnictví, anebo se štosují u nás a naopak se dělá půl, že jednou za 10 minut se pustí nějaký dávkový job, který si od nás stáhne ty dokumenty, který uživatelé potvrdili v posledních 10 minutách, anebo který se automaticky potvrdili v posledních 10 minutách a nahází je to do nějakého systému. Perfektní. Používáte vy sami API nějakých partnerů, který by v podstatě, který souvisí vlastně s vaším řešením? Sami tolik APIček nepoužíváme. Používáme APIčka na některé účely, například v rámci free trial používáme služby typu SmartLook, aby jsme dokázali ten trial vylepšovat
a nějakým způsobem se učili z toho, jak se tam lidi snaží zorientovat a jak se to snaží používat. Takže používáme takovýhle typy APIček, ale přímo v rámci toho našeho coreového produktu moc APIček nepoužíváme. Popravdě pro firmu jako my není úplně snadný používat externí APIčka, zejména pokud to nejsou APIčka nejsou nějaký hodně renomovaný řešení, protože u nás je velký důraz na bezpečnost. A není to jenom o tom, že samozřejmě máme pentesty a používáme security best practices, ale naši zákazníci po nás chtějí nějaké bezpečnostní certifikace typu ISO 27001 a tak dále. A pro nás pak není snadný otevřít přístup k naší produkční databázi a nebo posílat velkou část dat skrz nějaký externí APIčko, protože my si musíme být jistí, že oni mají tu samou certifikaci a tak dále, protože to my vlastně garantujeme těm našim zákazníkům. Takže pro software as a service, jako jsme my, který nabízíme právě jako B2B řešení pro enterprise, tak není snadný tyhle ty externí APIčka volat. Takže proto to za tolik neděláme, ale do budoucna to trošku chystáme, protože AI OCR APIčko nabízí třeba i velký cloudové platformy, od Google Cloud přes Azure až po Amazon, který má Amazon Textract, ale jsou to řešení jiného typu, ty jsou čistě namířený na ty vývojáře a to si žádný finanční ředitel nekoupí. Když to naše řešení, jo. A na čem my třeba uvažujeme, jeden směr do budoucna je možnost kombinovat tu naši umělou inteligenci se zdrojema z těchto APIček a pak to dát všechno dohromady a tím ještě zvýšit tu přesnost. Takže to je příklad toho, jak my APIčka plánujeme do budoucna používat i tyhle ty externí. Skvělý, to bylo naprosto vyčerpávající. Nám už se pomalu blíží čas ke konci a mě to nedá, já se tě nakonec zeptám na technologie v rychlosti, které používáte. Mluvil jsi o cloudu, jedná se o veřejný cloud, kde jste, používáte TensorFlow a tak dále, to by naše posluchače zajímalo. Určitě používáme TensorFlow a Keras, na tím celé ty naše neuronky jsou vystavěny. Běží to všechno v Amazonu, v public cloudu, i když my se snažíme to naše řešení držet co nejvíc agnostický, takže z těch Amazon specific feature používáme jenom minimum typu RDS a tak dále, protože určitě přijde brzo čas, kdy to budeme potřebovat pustit celý v Google Cloudu třeba, nebo v Azure, protože někteří zákazníci, třeba když prodáváte Walmartu v Americe, tak Walmart má prostě interní pravidlo, že jejich data do Amazonu prostě nejdou, ať už v jakýmkoliv kontextu. Všecko jinak máme psaný v Pythonu, kromě toho javascriptového frontendu, který je v Reactu. V tom Pythonu používáme ve velké části Django, ale je to mírně heterogenní, takže na některé mikroservisy používáme třeba Flask a tak dále a všecko to běží nad Postgresovými databázemi. Úplně skvělý. Petře, já ti moc děkuji za rozhovor. Pro mě to bylo fakt jako cenný, že jsem trošku uměl nahlídnout pod vaši pokličku. Stejně tak si myslím, že to bude cenný pro naše posluchače. A já se s tebou pro teďka rozloučím. Ještě jednou děkuji za rozhovor a přeju ti příjemný zbytek dne. Taky díky, i tobě. Měj se skvěle. Ahoj. Ahoj. Tak a teď si zaletíme na Technologické centrum Antala Staška na další rozhovor. Jak API mění business model logistiky, to nám řekne Martin Jareš ze společnosti Fox Deli. S jejich službou už nebudou vaše zásilky bloumat po lesích. A jak na to jdou? Na to se zeptáme našeho dalšího hosta. Ahoj Martine. Ahoj Honzo. Jak se daří? Ahoj. Skvěle. Co u tebe? No, u nás taky dobrý. Máme trošku už podvečer, tak jsme rádi, že jsi dorazil k nám do České spořitelny. Moc rád, kdykoliv. Na krátký rozhovor. Máme 10 minut, tak já to asi nebudu zdržovat. Pojďme na to. Pojďme se vrhnout rovnou do toho, jestli bys nám mohl v rychlosti popsat, co vlastně Fox Deli jako společnost dělá a jak se s ní můžu jako zákazník potkat. Fox Deli se zaměřuje na spokojenost zákazníka v průběhu doručení objednávek z e-shopu. To je to, kde se pohybujeme. V podstatě, když si představí zásilku, nebo spíš objednávku, která proteče do skladu, tak tam se z ní stane zásilka. Od jejího předání přepravce až po doručení, nebo třeba vrácení zpátky v případě vratky nebo reklamace, tak to je vlastně ta oblast, v které my se pohybujeme.
Našima zákazníkama je primárně e-shop, takže až začneš provozovat e-shop, tak na nás určitě někde narazíš. Super. A jak na vás vlastně narazím, nebo k čemu bych to potřeboval? Jo? V čem mi to vlastně pomůže, jako teda provozovateli e-shopu? V první řadě to, co Fox Deli dělá, na čem stojí, tak je v podstatě agregace dat. Pracujeme s datama, takže to, co děláme, je, že agregujeme napojení na přepravce, API na přepravce do jednoho systému a s těma datama nadále pracujeme a využíváme je k tomu, aby zákazník, který nakoupil na e-shopu, tak tu zásilku dostal co nejrychleji. Ideálně co nejhezčí a nejsrozumitelnější komunikací, takže když si dneska představíš komunikaci v podobě nějakého notifikačního e-mailu, nebo třeba track and trace stránky, kde můžeš sledovat to doručení té zásilky, tak to, co Fox Deli umožňuje, je, že všechno se odehrává pod taktovkou toho e-shopu, což znamená, veškerá komunikace nese brand toho e-shopu, nese tonalitu toho sdělení toho e-shopu. Zkrátka, tam, kde si nakoupil, tam ti to i doručí jako takový. Je to hodně podobný v krámě. Když přijdeš někam do kamenného krámu, nakoupíš tam, tak na konci za tím pultem těžko bude stát někdo v modrých monterkách a mluvit úplně jinou řečí. Ty jako e-shop určitě budeš chtít, aby tam byl někdo příjemný, aby nesl barvy tvýho brandu, tvýho e-shopu a na toho zákazníka mluvil řečí vlastně tvýho e-shopu a tvýho biznesu. Jasně, takže kdybych si to měl pro sebe přeložit, znamená to, že vlastně tu zprávu, že mi bude doručený balíček, už nebudu dostávat od přepravce, nýbrž budu dostávat přímo od e-shopu, kde jsem nakoupil. Velmi jednoduše, ano. Super. A jakou roli v tom teda vlastně hrají ta API? Nebo respektive, jestli bys mi mohl říct, jak to vevnitř funguje ve skutečnosti? No, musíme začít tím, že na jedno místo, tady si můžeme vzít interface nebo aplikaci Fox Deli, tak aplikace je napojená na všechny přepravní služby v České republice. Ať už balíkový nebo cargo služby, méně používaný, více používaný. Tím, že jsme napojení na všechny přepravce, tak dokážeme na jednom místě, v jednom interfejsu, který je velmi srozumitelný a jednoduchý, tobě jako e-shopu nabídnout správu vlastně celé logistiky, celé distribuce na jednom místě a v jedné aplikaci. Promiň, to je teda nějaký frontend. To je v podstatě frontendová část té aplikace, přesně tak. Jo? Tam ty spravuješ veškerý své zásilky směrem k zákazníkovi. Je jedno, jestli je to do výdejního místa, někam přímo do dveří a tak dále. Tím, že spojíme a agregujeme ty data na jedno místo, tak taky nad nimi dokážeme dělat velmi podrobnou a velmi chytrou analytiku. Víš, ve chvíli, kdy znáš svoje data, kdy víš, jak se pohybují tvoje zásilky, jak jsou rychlí, jaký přepravce ti funguje, jaký ne, s kým nebo s jakým přepravcem je zákazník méně či více spokojený a tak dále. Dokážeš dělat neskutečné věci a to je to, co ti Fox Deli umožňuje. Mm-hmm. A nebude se pak stávat, že teda budu dostávat notifikaci o tom, že je balíček na cestě dvakrát, jednou z e-shopu, jednou prostě od přepravce? Skvělá otázka. Nebude, to se nikdy nestane, protože ty data vlastně o toho přepravce, ten standardní e-mail, Fox Deli, já teď použiju jaký nehezký slovo, ale pohltí. V podstatě vezme si komunikaci, kterou ty by si standardně dostal napřímo od toho přepravce, vezme si z ní ty zásadní informace, které jsou pro to doručení potřebné a obranduje vlastně barvama a brandem toho e-shopu a v té hezké podobě, řekněme, ty obrandovaný, ty jako zákazníky dostaneš. Ale vždycky je dostaneš pod hlavičkou toho e-shopu, nikoliv pod hlavičkou toho přepravce. Mm-hmm. To mi teď trošku evokuje jednu otázku, která mě napadla. My jako banky jsme hodně přemýšleli o tom, že pokud vystrčíme ven svoje APIčka, tak jestli se nestane, že vlastně fintechy, které začnou ty naše APIs používat a vlastně budou tváří pro toho zákazníka, té finanční služby, jestli vlastně nestratíme s tím zákazníkem kontakt. Jak to vnímají ty firmy v té logistice, právě třeba ty přepravci? Není to tak, že bychom brand toho přepravce úplně vymazali. Ten brand tam samozřejmě zůstává, je tam pořád vidět. Akorát měníme tu logiku, vlastně ten pohled na věc. Protože tím zákazníkem, vlastně, kterýmu doručujeme tu zásilku nebo doručuje přepravce, tak vlastně on je zákazníkem e-shopu, nikoliv toho přepravce. Zákazníkem toho přepravce je e-shop, což znamená, že primárně by ten brand měl níst ten e-shop, nikoliv ten přepravce. Ale brand přepravce se samozřejmě z celé komunikace nedá vymazat a bylo by to hloupý, protože ty jako zákazník potřebuješ vidět kurýra, jaké společnosti očekáváš, kdo ti to bude doručovat. Jde jenom o to, že informace, které v průběhu toho doručení dostáváš, mají být jednoduchý, srozumitelný a ideálně pro všechny přepravce úplně stejný. Vlastně vytváříme standard v té komunikaci toho doručení. A možná jedné věci úplně nerozumím.
tu formu komunikace, tu už si teda řídí ten e-shop, vy jenom zprostředkováváte data prostřednictvím právě nějakého rozhraní. Ve velkých uvozovkách jenom ano. Aha, dobře. A jak teda vypadají vaše APIčka? Nebo jak se to integruje? Jak je složitý to integrovat na ty dopravce? Jak je složitý to integrovat na e-shopy? Takhle, co se týče integrace na přepravce jako takový, není to složitý to udělat. Je daleko složitější to servisovat. Neustále být aktuální, neustále být v pořádku a vědět, že tvůj konektor je opravdu aktuální a je funkční. To je zásadní věc. Ve chvíli, kdy jako e-shop, protože žijeme v e-commerce, který nepoužívá k distribuci směrem k zákazníkovi jednoho přepravce. Povětšinou těch přepravních služeb je víc, typicky v České republice, Česká pošta, nějaký kurýrní přepravce a výdejní místa. Každý ten přepravce má úplně jiný systém, v kterém ty jako e-shop máš pracovat, má úplně jinou API a tak dále. Ve chvíli, kdy to máš všechno napojené napřímo, musíš servisovat 3 konektory zároveň. Ve chvíli, kdy používáš Foxdeli, nemusíš servisovat vůbec nic. A napojit se na Foxdeli je velmi jednoduchý. Zase pomocí jediný API, která je náma vlastně vystavená a je velmi jednoduchá. Mm-hmm. A to API máte, předpokládám, teda v nějaké podobě, tak jak se APIs běžně popisují na nějakém třeba developerském portálu. Dbáte třeba nějakou, řekněme, zákaznickou zkušenost z pohledu právě toho vývojáře, aby se mu to snadno integrovalo v tom e-shopu? Jednoznačně. API se neustále verzují, neustále roste. Je to vlastně stejný jako z pohledu našich zákazníků, kteří neustále se snaží vylepšit e-shop jako svůj biznis. Pro nás je API vlastně to místo, kde my napojíme zákazníky, proto je to velmi zásadní, aby bylo aktuální, aby bylo skvěle zpracované. To znamená, v současné chvíli se v rámci Foxdeli setkáte s verzí 5 naší API, ale už se připravuje 6. A je to všechno o komunikaci. Pokud máme ve Foxdeli business, kde říkáme, dokážeme e-shopům zlepšit komunikaci se zákazníkem během doručení jeho zásilky, musí ta komunikace samozřejmě vycházet i od nás, takže si necháváme hodně záležet na tom, jakou specifikaci dáváme zákazníkovi, jestli je v ní opravdu všechno, jestli je srozumitelná a jednoduchá, neobsahuje nějaký balast či neplatné informace. To by bylo to nejhorší. Mm-hmm. Trošku z toho tvýho vyprávění mi připadá, že vlastně ten svět e-commerce se ponořuje, řekněme, do takového hávu technologických firem. Jo, že jednak provozovatel e-shopu dneska, nebo e-shopové platformy jako takový, tak jsou vlastně ryze technologické firmy. Teď jsou tady hráči jako Foxdeli, což vy jste taky vlastně technologická firma pracující s daty. U těch dopravců nevím. Jak ty vlastně vnímáš tu změnu toho paradigma, že biznis, který byl vždycky, řekněme, založený spíš na lidech a spíš jako na rukou a kamionech, tak se z něho stává technologický biznis. A co vlastně ta změna z tvýho pohledu přináší? Nevnímám to jako změnu v první řadě, vnímám to jako vývoj. A bez těch rukou, který jsi popsal, se to stejně neobejde. Vždycky to je o lidech, ten sklad, fyzická práce, která tam je v té logistice, tak bez té se to neobejde nikdy. Možná za 20 let, za 30 let, pokud se budeme bavit o tom, že jdeme dál k automatizaci, kterou dneska můžeme vidět třeba v Amazonu nebo v opravdu těch největších skladech, tak možná ano, ale do té doby určitě ne. Takže je to jednoznačně vývoj někam směrem kupředu. A jenom navážu ještě, co se týká velkých e-shopů, tak to jsou vyloženě dneska technologické firmy, které sami přemýšlejí nad tím, jak nepřicházet o brand, jak mít spokojený zákazníky. V podstatě to, že my přicházíme a povídáme jim o tom, hele, my tady máme to řešení, který dělá tyhle věci, tak setkáváme se s tím, ano, to je přesně to, co my chceme, nad čím přemýšlíme dlouhodobě, akorát v rámci toho, že naším biznesem primárně je prodej, tak ten vývoj je vlastně něco, co v té roadmapě, nechci říct, neustále posouváme, ale má vždycky o něco menší prioritu, než ten prodej samotný, protože ten vytváří to revenue a to cash flow, takže to je velmi zásadní. V tu chvíli pro nás řeknu, je ten nejlepší čas, protože už je tady to vědomí a ta chuť vlastně řešit tyhle věci, posouvat tyhle věci a my to řešení máme a dokážeme ho nabídnout. Nicméně je to dáno časem. Když já jsem provozoval vlastně ještě před 7 rokama, tak se o brandu a podobných věcech vůbec nemluvilo. Vůbec se nemluvilo o doručení. To, co se tehdy řešilo, bylo UX, byly PPC kampaně a podobné věci. To je dneska něco, co díky i tomu, kam česká e-commerce
vůbec se dostala a jak vyrostla velmi rychle, jakou komunitu tady má v České republice, která je velmi silná, tak v podstatě už v dnešní době tohle to nemusíš řešit. Máš tady spoustu agentur, můžeš jít jenom na YouTube nebo jiný zdroje a v podstatě se to naučíš sám. Ale jakým způsobem pracovat s těma pokročilýma věcma, jako je doručení, brand a tak dále. To už přece jenom, tam teprve dospěla ta doba dneska, ten biznis a začínají to ty lidi řešit. Já to vnímám taky takhle, když jsem se díval v podstatě, jak současná e-commerce scéna vypadá a říkal jsem si, že kdybych chtěl otevřít vlastní obchod, tak co to pro mě vlastně znamená, tak je to právě především jako integrace. Ať už je to prostě nějaká skladová služba jako služba doručení jako služba. Ano. A vůbec prostě, kde to zboží brát, jak ho prostě naskladňovat jako služba. Takže je to hodně prostě o tom propojit, řekněme, tyto komponenty. A jako to lepidlo já API vnímám. Používáte vy další nějaký API z třetích stran, kromě teda těch dopravců? V podstatě ano, ale vytváříme my společně vlastně s tím partnerem. Můžeme si dát za příklad třeba API mezi náma a nějakým ERP systémem, kde máme velkého zákazníka, původně, ale ten velký zákazník je toho ERPčka, kde řeší třeba skladový hospodářství, biznis a podobné věci a tak dál. My, aby jsme obsloužili toho zákazníka, tak musíme vytvořit ten konektor mezi tím ERPčkem. To nemůžeme udělat sami, protože ten ERP systém není otevřený takovým způsobem, jako třeba přepravní API, což znamená, musíme si s nima povídat. Jsou to pro nás partneři. My jdeme za tím ERP systémem, nebo třeba fulfillmentovým centrem, taky dobrý příklad, a říkáme ho, podívejte, my tady máme nějakou službu, ta služba dělá takovéhle věci, vy máte zákazníka, který o ní má zájem a my bychom rádi s váma spolupracovali nejenom na tomhle jednom zákazníkovi, ale v podstatě na všech vašich zákaznících. Jo? Ale chceme ten první konektor, ten první biznes udělat tak, aby mezi náma vznikla důvěra, aby jsme si vytvořili tu důvěru, vy jste zjistili, že to funguje, zákazník byl spokojený a následně vlastně vytváříme obchodní partnerství. Kdy říkáme, ukažte Foxdeli všem svým zákazníkům a z té licence, kterou ten zákazník platí, my vám dáme nějaký fee zpátky. Je to win-win situace. Rozumím. Stejně tak já vnímám, že API je o partnerství a je to o vzájemné dohodě, protože se spojují dvě strany, které spolu chtějí se spojovat a chtějí spolu souviset. Martine, já ti moc děkuju za rozhovor. Za to, že jsi nám přinesl do APInautů trochu ze světa logistiky a trochu ze světa technologií v logistice. A chtěl bych ti ještě jednou poděkovat. A taky děkuji za pozvání. Díky. Díky moc. Měj se hezky. Ahoj. Ahoj. Mohou se počítačové systémy sami propojovat bez práce programátorů? Bude jejich autonomní propojování dalším milníkem ve světě API? A jak to pomůže biznisu? O tom si popovídáme se Zdeňkem Němcem z technologického startupu Superface. Tohle je Pavla Kavková, náš superhero, protože Pavla drží API Český spořitelny nad vodou a při životě. Zdeňku, tebe spousta lidí bude znát jako jednoho z prvních člověků v API. A teď Superface. Mohl bys nám říct a v lehkém detailu představit, co vlastně Superface dělá a ideálně na nějakém fakt úderném příkladě. OK. Superface je, věříme, budoucnost interfejsů, budoucnost rozhraní. Je to vlastně vyšší vrstva nad současnými API, nad distribuovanými systémy, která ti umožní vlastně to, co se dneska dělal týdny, měsíce, možná i roky, dělal APIčka, napojoval se na APIčka, tak díky Superface to děláš třeba jako na 3 řádky kódu. Navíc se o to nemusíš starat, prostě dřív si musel o ty APIčka se starat, nebo o ty integrace starat vlastně na doživotí, nebo dokud ty služby běžely. Se Superfacem už to tak není. Superface prostě napojíš 3 řádky kódu, hotovo a jedeš. A příklad třeba, vlastně to vidíš kdekoliv v různých doménách biznesových, kde ty integrace začínají být nebo už jsou prostě velkým problémem. Třeba bankingu, když děláš apku, která se potřebuje napojovat na banky,
která potřebuje prostě cokoliv dělat s bankovníma API, tak vlastně ty jako autor té aplikace stojíš před rozhodnutím s starýma bankama, s teda napojem, že jo. A vlastně není to tvůj biznis moc jako starat se o to napojení, když vymýšlíš nějakou novou super službu nebo nějakou novou super aplikaci, tak to napojování tě na všechny banky vlastně omezuje a zpomaluje. Takže je to velká změna, kdy tebe nebude trápit to, že se potřebuješ napojit na vlastně jakoukoliv banku na světě, můžeš to udělat téměř instantně. Rozumím. Mezi našima sledujícíma určitě bude hromada geeků, developerů. Ty říkáš 3 řádky kódu. Mohl bys to trošku víc jako popsat? A fakt mi řekni, třeba mám někde nějaký API na počasí, který má spoustu jako nějakých endpointů a já potřebuju vlastně to API konzumovat ve své aplikaci. Tak, a tam vždycky prostě musím to nějak obalit a prostě pracovat s tím. Tak první změna nastává v tom, že vlastně ty už se nezajímáš o toho providera, o tu konkrétní implementaci toho API, jestli je to RESTový API, jestli je to GraphQL API, jakýkoliv té API. Tobě, když děláš nějakou aplikaci, chceš konzumovat třeba to počasí, jde o to dostat aktuální informace o počasí třeba v Praze nebo v Paříži. To je ten tvůj problém. Ne to, jako jakýho providera najdu, kolik to stojí, jako to jsou druhotní problémy, že? Ale ty potřebuješ dostat informace o počasí. Takže první velký rozdíl je, že ty už neděláš že si najdeš providera AccuWeather API a napojuješ se na ně, čteš jeho dokumentaci. To je až druhotná starost. Ty prostě naprogramuješ svoji aplikaci na to, zjistí počasí a Superface za tebe vlastně vyřeší, jakýho providera podle nějakých tvých business požadavků má vybrat, tak aby ti doručil správně to počasí. Takže vlastně ta abstrakce se děje v tom, že ty už jako neděláš přímo HTTP volání, ty neděláš přímo třeba GraphQL query, ty prostě programuješ biznise toho, co chceš udělat, biznisový logice, dej mi počasí, a ne udělej, nevím, get něco s takovým JSOnem. Jo, a to teda znamená, že Superface nějakým způsobem agreguje nejrůznější ty poskytovatele služeb a poskytuje to mě jako vývojáři v nějakém předpřipraveném formátu? Superface jako takový neagreguje. Superface je vlastně aplikační mesh, aplikační síť, kde ty se můžeš připojit přímo k tomu poskytovateli, třeba toho počasí, ale Superface ti umožňuje najít, porozumět, že je ten poskytovatel, jaký jsou poskytovatelé k dispozici, kolik stojí ta informace získat třeba to počasí a jak se připojit. Tak to ti umožní, ale ta komunikace jde jakoby napřímo mezi tím tvým klientem, mezi tvojí aplikací a přímo tím poskytovatelem té dané služby, kterýho si v ten daný moment vybereš. Já tě znám jako člověka, který hodně působí v oblasti a působil v oblasti API strategie. To znamená, ty si pomáhal firmám budovat strategii kolem APIs. Jaký vlastně si viděl největší painy, co API v té podobě, ve které my známe, vlastně má? Je to pořád stejný. Je to, děláme tohle už, nevím, 10, možná přes 10 let. A ať jdeš do jakýkoliv domény, logistika, banking, fashion, retail, cokoliv, ty problémy jsou v podstatě stejný. Ten číslo 1, co se té strategie týče, je rozdíl, stále je rozdíl mezi vlastně, nebo velká propast mezi biznesem a IT v těch firmách, speciálně ve větších organizacích. Když jdeš do malého startupu, malé firmy, tak ten business IT se ještě nějak domluví. Ale čím větší organizace, tím je větší propast prostě mezi biznesem a IT v té dané organizaci. Není to jenom kvůli tomu, že salesáci nechápou ITáky, že salesáci nechápou API a nechápou, jakou hodnotu přináší API, ale je to i obráceně o tom, že vlastně ty programátoři dost často ani nepřemýšlejí, tak já programuju API, co je jako biznesová hodnota, jak moje API nebo jak to napojení přispívá mojí firmě. Většinou na tom ty programátoři nepřemýšlejí a z tohohle vznikají vlastně 2 izolované ostrovy, kde pak je těžký jako pořádně uchopit tu strategii. Jasně. Chápu. Vlastně, proč je teda Superface pro ty firmy důležitý? Tady z toho kontextu, o kterém jako hovořím. Co my chceme vlastně udělat, je spojit tyhle 2 izolované prostě
klany, nebo prostě jo, dostat je na jednu loď, uvědomit si, že firma, která něco umí, tak to musí už dneska poskytovat nejenom fyzicky, speciálně v dnešní době, ale i digitálně. Že jo? A tyhle jako IT a business prostě spolu musí jít ruku v ruce a musí být jednoduchý poskytovat prostě schopnosti, co ta firma má digitálně, zároveň z druhé strany musí být jednoduchý ty schopnosti prostě konzumovat. Superface v technickém detailu ti zjednoduší to napojování prostě z týdnů, z měsíců až i na milisekundy. A můžeš měnit ty poskytovatele třeba toho počasí, kdykoliv tě napadne, umožní ti to prostě jako konzumentovi měnit poskytovatele, vybírat si ty nejlepší a napojovat se. Dneska, když něco konzumuješ, když se rozhodneš k někomu připojit přes nějaký apíčko, tak to vlastně znamená, že jsi vytvořil závazek, ty jako konzument, že jsi investoval desítky, stovky, možná i víc, $1000 na to, aby ses připojil. A když toho poskytovatel pak chci změnit, tak to prostě pro tebe znamená znovu investovat tu nemalou částku. Že? To ti de facto stěžuje situaci měnit ty poskytovatele. Jo. A pomáhá to vlastně těm vývojářům nějak, když vlastně si nebudou muset věnovat té práci, aby pochopili cizí API? Určitě. Já si myslím, že dneska to nikoho už nebaví. Že ty API byly cool, když jsme dělali APIary, že to byla prostě skvělá jako nová věc. Prostě najednou tady bylo nevídaný to, že se můžeš napojovat k cizím systémům. Ale dneska už si myslím, že je to dost otrava. Že prostě nikoho nebaví číst ty dokumentace, nikoho nebaví je udržovat, potřebuješ velký jako developer marketing. Když jsi tisícitá firma, která poskytuje to počasí, tak už musíš mít jako super developer marketing, aby tě na Google někdo našel, aby si někdo přečetl tvoji dokumentaci. A to jsou obrovský náklady pro tu firmu, která to počasí, jako ty informace do schopnosti má. A zároveň zase pro ty konzumenty, jak je najdou, strávím čas s tím Googlem, jak najdu nejlepšího, nejlevnějšího. To jsou všechno práce, které ty lidi podle mě už nebaví, jsou zbyteční a hlavně nejsou potřeba. Jasně. No a kdyby jsi trošku jako zahulil a podíval se hodně do budoucna, ty jsi vizionář, jako, nebo já tě znám jako vizionáře. Ukaž nám nějakou fakt, řekněme, hustou vizi budoucna. Hustou vizi? No. Já půjdu do minulosti. Okay. My jsme jako lidstvo do 99, do té doby všechno bylo fyzicky. Když jsi šel nakupovat, šel si do kamenného obchodu, když jsi dělal business, tak jste se potkali prostě obchodníci třeba v restauraci nebo na meetingu. Business se dělal poměrně fyzicky. 90. let a prostě od pravěku v podstatě. Že? A co se stalo vlastně s příchodem webu, byla jako první náznak té digitalizace, kdy my jsme udělali web, jakoby digitální footprint toho našeho fyzického světa, kdy to obchodování už najednou šlo dělat i jinak. Už si nemusel do obchodu fyzicky, už si to mohl naklikat jako v e-commerce, jo, nějakým business i firemní už se začal dít aspoň trošku víc virtuálně, nešlo to tak rychle. A byla obrovská jako tranzice mezi tím fyzickým obchodováním, tím, jak se stával biznis fyzicky a už se začal dít digitálně. Nicméně s tím webem, to je furt jenom digitální rozhraní pro lidi. Furt koukáš prostě ty jako člověk do browseru nebo do nějaký apky v lepším případě a ovládáš to jako člověk. Co já jako nabízím, nebo vám, je budoucnost, kdy to už nebudou dělat lidi, tyhle ty obchody. Už to nebude rozhraní pro lidi digitální, ale bude to rozhraní pro stroje, kdy ty stroje budou schopny prostě jít, najít si to, co mají koupit. Ty samozřejmě furt jako požádáš nebo naučíš nebo budeš kontrolovat, co mají udělat, ale ty stroje budou ti, kdo dělají biznis, kdo mohou rychle obchodovat, vždycky najít nejlepší díl. Marketing bude fungovat jinak. Objevování těch providerů bude fungovat jinak. Dneska je marketing postavený na tom člověku jako kupujícím. Těžko říct, jak to bude vypadat pro ty stroje. Že? Toho už jako neošálíš hezkým obrázkem a pěkným sloganem. No, to nás čeká zajímavá budoucnost. Já bych měl na tebe poslední otázku. My jsme tady v technologickém centru na Antala Staška a tady na tom baráku sedí zhruba 600 vývojářů a jak by se zeptal klasik, budou vlastně mít co žrát?
Tak určitě budou. Já si myslím, že vývojáři jsou potřeba, ale jsou potřeba na lepší práci, než dělají teď. Teďka natahují dráty, spojují prostě jeden počítač s druhým. To si ty počítače umějí vyříkat sami. A to je to, co Superface přináší. A ten vývojář má dělat lepší práci, která přispívá prostě tomu biznisu, dělat prostě aplikace, které jsou přímo o tom, o čem je ten biznis, ne po 150. se napojovat na počasí. Takže vývojáři určitě budou potřeba, ale zase se přeneseme trošičku vejš, budou dělat snad hodnotnější práci, než dělali doteď, když napojovali stroje. Super, to byla fakt jako krásná tečka za naším rozhovorem. A já bych ti chtěl poděkovat, Děkuji, že jsi za náma přišel. Díky za pozvání. A měj skvělý den. Díky, taky. Těším se na setkání. Čau. Čau. Jako poslední host přijal pozvání Tomáš Wiesner z Integromatu. Nejenže se dozvíme, jak díky API vybudovat miliardovou firmu, ale hlavně jak stavět startup bez ajťáků. Ahoj Tomáši, vítej u nás v České spořitelně. Moc ti děkuju, že jsi za náma vyrazil nám povídat o vaší firmě Integromat. Vy píšete na webu, anebo já jsem to aspoň někde četl, že Integromat je vlastně lepidlo internetu. Můžeš nám popsat, jak Integromat vlastně funguje a jaký prostě řešíte problémy? Ahoj a díky za pozvání. Určitě rád přiblížím, co Integromat je. Integromat je vizuální platforma pro vytváření integrací různých systémů. Česky řečeno je to něco, kde si můžeš propojit 2, 3, 4 až nekonečné množství různých systémů. Vesměs to jsou cloudové systémy, online systémy, které používáš, až už to jsou CRM systémy, fakturační systémy, skladové hospodářství, projekt management tooly a podobné věci. A výhodou toho je, že nemusíš být vývojář, aby si vůbec mohl tady ty systémy propojit. To je asi ta hlavní věc, kterou se zabýváme. A co je takový trend dnešní doby, je ten, že firmy postupně odcházejí od těch velkých robustních řešení, které si dělali buď na míru, nebo jsou to systémy typu SAP, Oracle a podobné. A spíš je ten trend takový, že firmy podle své velikosti používají různé nástroje. Jak jsem říkal, CRM systémy, fakturační systémy, projektové systémy a ty si různě propojují. Právě díky Integromatu. A výhodou tady toho systému je jednak, že nemusíš ohýbat ty svoje interní procesy podle toho softwaru, který používáš, ale ten software se ohýbá vůči tvým procesům. A jak ty rosteš, tak ty můžeš vyměnit jenom tu dílčí část, ten fakturační systém, a nahradit ho nějakým lepším, větším, robustnějším systémem, který spíš už nově odpovídá těm tvým potřebám té větší firmy. A co se týká nějakých příkladů, co se ptal, tak určitě můžu tady zmínit 2. Jeden je, pokud jsi firma, podnikatel, který má nějaký web, tak tam máš určitě formulář, aby se ti lidi ozvali. A když ho někdo vyplní, tak Integromat se postará o to, že tady ta data se ti rovnou zapíší do tvého CRM systému, zároveň se rovnou přidělí nějakému obchodnímu zástupci, zároveň se tomu dotazujícímu se odešle e-mail s tím, že děkujeme za poptávku a ozveme se vám co nejdřív, a zároveň se může vytvořit už nějaká předběžná nabídka. Takže ten obchodník už jenom ráno přijde, zavolá tomu člověku a vlastně ten proces se uspíší. Zároveň ten zákazník, potenciální zákazník, vidí, že už hnedka od začátku udělal všechno správně, poslal ti tu poptávku a ty se s ní budeš nějak jako zaobírat. To je první nějaký jako příklad. Druhý příklad je to, co každý podnikatel řeší, a to jsou peníze. Když vystavíš fakturu, tak vlastně ty máš tam nějakou splatnost, 5 dní, 10 dní, někdy 90 dní a ty čekáš, než ti ta firma zaplatí. A vlastně to, co ty musíš dělat, buď ty teda, nebo účetní, je, že každé ráno si musíš podívat na výpis účtu, jestli peníze došly nebo ne. Ale Integromat může udělat to, že on se za tebe podívá na ten účet, zjistí, jaké platby přišly, rovnou to spáruje s těmi fakturami, které máš vystavené, a hlídá to, že všechny jsou zaplacené, respektive ty nezaplacené, rovnou za tebe může vymáhat. To znamená, pokud tam je nějaká faktura po splatnosti, rovnou zákazníkovi může poslat notifikační e-mail, že ještě nezaplatil, jestli může ho co zaplatit,
a zároveň ti může upozornit, že tady jsou nějaké faktory po splatnosti. Rozumím. To jsou teda vlastně takový, v Integromatu žijou něco, čemu já strašně rád říkám jako recepty na nejrůznější jako případy. Ty říkáš, přijde poptávka na webu, protože mám v Integromatu například Gmail, tak jsem schopen ten e-mail chytit, vytěžit z něj zase díky nějaký komponentě podstatné věci a na základě toho udělat nějakou akci. Mně to připomíná v podstatě různý komponenty, které jsou jako v chytré domácnosti, chytré žárovky. Když přijdu domů s mobilem, tak se rozsvítí žárovka. Tam jsou taky takovýhle recepty. No, jak se vlastně dostane ta funkční komponenta, třeba nějakého CRMka, anebo služby, která předpovídá počasí do Integromatu, abych já takovouhle funkční kostku mohl použít? Dobrá otázka. Většinou to přichází přímo od těch samotných softwarů, nebo software as a service, jak se tomu teďka říká, tak přímo od nich, respektive od jejich uživatelů. Protože když vytvoříš nějaký online nástroj, tak po nějaké době přijdou za tebou tvoji uživatelé a řeknou, ten systém je super, ale já potřebuji ještě, aby ten systém komunikoval tady s mým nějakým jiným systémem, s mojím fakturačním systémem, s mojím skladem, s dalšími věcmi. A na tobě je potom, jak se k tomu ty postavíš. Můžeš samozřejmě říct zákazníku, ne, děkuji, ale většinou to pak skončí tak, že ono dojde k nějaké konkurenci. Nebo můžeš vytvořit ty integrace sám, nebo se svým týmem. To znamená, že vlastně propojíš ten tvůj software s těmi dalšími softwary. Nicméně těch požadavků může být neomezené množství teoreticky. A ty musíš být stále schopen nejenom to vytvářet, ty propojení, ale zároveň je i spravovat. A čím víc samozřejmě máš těch propojení, tak tím se stáváš z vývojáře své aplikace správcem nějakých integrací a tvůj produkt tím trpí. A třetí možnost je to, že ty začneš spolupracovat s integrační platformou, jako je třeba Integromat. Vytvoříš na ní tu svoji aplikaci a víceméně jakýkoliv uživatel Integromatu v tu chvíli má možnost propojit tvoji aplikaci s dalšími, v tuto chvíli 550 dalšími aplikacemi. 550 aplikacemi. Wow. To si možná ani nedovedu představit, co tam všechno je za aplikace. Ale... Jsou tam opravdu jako různé od těch velkých hlavních Facebook, Google, Microsoft, až po úplně malinká ERPčka někde v Estonsku. Ty jsi v Integromatu Head of Partnership. Co to vlastně jako znamená? Co je z vašeho pohledu ten partnership? Nebo co ty vlastně řešíš? Kdo jsou ty partneři? Partneři z toho pohledu, jak se já o ně starám, jsou firmy, které pomáhají těm jiným firmám automatizovat a digitalizovat jejich procesy. To znamená, je to takový mezičlánek mezi Integromatem a tím koncovým zákazníkem. A tyto firmy většinou jsou vhodné, protože jednak jsou to sofistikovanější uživatelé Integromatu, takže mnohem rychleji vytvoří to řešení a zároveň mají to svoje know-how, takže ti dokážou jako firmě poradit, jaké procesy automatizovat a jaké nástroje případně na to využít. Takže Integromat spíš pak slouží jenom jako ta platforma, ale víceméně oni potom spíš prodávají ty samotné jako nástroje, které na tom trhu jsou a nabízejí v podstatě to aktuální řešení. Jasně, a vy jako Integromat taky děláte vlastně nějaký sami ty integrace? To znamená, když vezmu například Salesforce, tak ten konektor do Integromatu to vyrábíte vy, nebo si to dělá Salesforce sám? Když jsme byli úplně malí, tak vlastně jsme všechno museli dělat my, protože Google neměl zájem být na Integromatu, nebo Microsoft nebo Salesforce neměl zájem, protože jsme byli jako malinká firmička. Teďka aktuálně máme přes 400 000 uživatelů celosvětově a už se nám sami ozývají tady ty firmy a sami to vytváří. Pořád je to, že větší část vytváříme my, podle požadavků samozřejmě našich uživatelů, ale je spousta softwarů, menších systémů, lokálních systémů, které chtějí mít možnost taky dát svým uživatelům různé integrace a proto oni sami vytváří tu aplikaci pro Integromat. Mm-hmm. Já myslím, že nás určitě poslouchá někdo, kdo by si taky chtěl pár svých apíček jako propojit a začít stavět platformu, třeba jako je Integromat.
přistoupit ke svým zákazníkům, aby se vlastně do té platformy, nebo najít zákazníky, aby se do té platformy připojili. Jakou by si dal vlastně radu někomu, kdo s platformou začíná, třeba s integrační platformou, nebo s platformou, kam potřebuje dostat právě zákazníky takového typu? To, co se nám osvědčilo, protože Integromat nemá vůbec žádný sales team. Vlastně my nemáme nikoho, kdo by Integromat prodával. Integromat se prodává sám a je to hlavně tak, že si nás jako lidi doporučují. Máme skvělé hodnocení na různých stránkách, které se zabývají hodnoceními aplikací a zároveň i je to taková jako kult nebo taková skupina lidí, taková komunita lidí, kteří vlastně Integromat milují a kteří šíří to slovo dobré o Integromatu dál. A to jsme udělali tak, že jsme se věnovali vlastně už od začátku, jsme dbali na nejlepší support, který jako můžou dostat. Úplně na začátku jsme jim pomáhali se samotnými integracemi, což už teďka neděláme, to dělají právě ti naši partneři. Ale vlastně se snažíme, aby všichni ti zákazníci byli co nejspokojenější a snažíme se jim co nejvíc vycházet vstříc. Takže to je vlastně podle mě ten hlavní způsob, jak oslovit velké množství lidí a udělat si to dobré jméno. Druhá věc je, že máme ten takový takzvaný freemium model. To znamená, že umožňujeme komukoliv začít s Integromatem úplně zdarma, samozřejmě v nějakém rozsahu. A pokud potřebuje víc, tak už si pak kupuje postupně jako vyšší a vyšší plány. Ale to, aby si ten člověk to vyzkoušel, tak ten zdarma model funguje samozřejmě nejlíp. Když mluvíš o zákaznících, vidíš nějaký zásadní rozdíl, anebo nevím, jestli zásadní, jestli vidíš nějaký rozdíl mezi takzvanýma digital native firmama, to znamená firmama, které mají vlastně technologii jako základ svého podnikání, versus takový ty korporace nebo enterprises obecně. Vezmu spořitelnu a například Kebulu. A já si myslím, že to je spíš o lidech, než o tom, jaká ta firma je. Protože jsou i ty velké firmy, ale Česká spořitelna, kde jsou prostě lidé, kteří věří a ví, jaký přínos to samotné API rozhraní a to, že si člověk může vytvářet integrace zjednodušeně, tak jaký to má přínos. Samozřejmě, pokud si jako menší začínající firma nebo technologická firma, tak tam je to mnohem jednodušší to implementovat a zavést to řešení a zároveň ho začít používat. Já dám tady příklad. Máme jednoho power usera, který opravdu používá Integromat naplno úplně, možná i víc jak naplno, což je německý startup Finauto, který má 29 lidí, zabývá se tím, že dělá předplatné pro automobily, tak v Česku je to Driveto, něco vlastně podobného. A u nich to funguje tak, že z 29 lidí, kteří jsou ve firmě, tak 27 lidí, když přišlo do firmy, tak dostalo e-mail a účet do Integromatu s nějakým základním zaškolením. A v tu chvíli všichni tito lidé vlastně používají Integromat. Ta výhoda tady toho je v tom, že v normálním přístupu máš dva typy lidí. Máš člověka z biznesu a máš vývojáře. A pokud chce někdo biznis něco udělat, tak většinou musí zajít za vývojářem a musí mít většinou budget. A ten vývojář mu řekne, že to bude za půl roku, možná za rok, možná nikdy. A i když to teda už se domluví, tak pak si musí porozumět. A ten biznis to musí správně zadat vývojáři, aby on to pochopil a správně doručil to řešení. Díky Integromatu, což je, jak jsem říkal, nástroj, kdy kdokoliv může vytvářet ty integrace a není tam potřeba vůbec znalost nějakého programování, tak ten samotný člověk v biznesu, což je případ právě tady toho Finauta, tak ten člověk z biznesu si může postavit ten proces přesně tak, jak on ho má v hlavě. Takže on si to nakliká v Integromatu a rovnou ho spustí a rovnou mu to funguje. To musí šetřit těm firmám obrovské množství peněz, ne? Máte třeba ve vašem, říkáš, že nemáte sales, ale prostě když motivujete zákazníky k používání Integromatu, pomáháte jim třeba spočítat trojku, kolik oni vůbec jako ušetří s vaší platformou, kolik je to vlastně, a případně kolik je bude stát vlastně používání jako Integromatu a porovnat to s právě nákladama na to IT, který by muselo řešit to integrace prostě samo doma? Já možná zůstanu tady u toho příkladu toho startupu, protože na tom to je krásně jako vidět. Z 27 lidí nebo z 29 lidí a 27 používajících Integromat jsou jenom 2 vývojáři.
konkurenti té firmy mají minimálně 10 vývojářů. Takže to samo o sobě už máš úsporu 8 vývojářů na nákladech jako na nějakých jako nákladech na ty lidi. A zároveň vlastně ta rychlost, jak dokážeš odbavovat ty svoje nápady a dělat MVPčka a zabíjet to případně, pokud jako to nevyjde, tak to je zase jako ještě druhý způsob, jak měřit vlastně tu návratnost. A když vezmu, kolik stojí Integromat, kdy vlastně se bavíme o zdarma tarifu, respektive většina firm se pohybuje někde mezi 29 a maximálně $99 měsíčně, tak v tu chvíli jako ta návratnost je jako enormní. A je těžké asi říct, ale víceméně ta návratnost je dřív jak za měsíc. Jo. To je v podstatě téměř okamžitá ta návratnost. Jasně. Strašně zajímavý téma, dalo by se o něm hovořit ještě strašně dlouho. Bohužel nás tlačí čas, ale já bych si neodpustil a nemohl bych mít klidných spaní, kdybych se tě nezeptal ještě na jednu otázku. A to, jestli bys nám vůbec mohl prozradit recept, jak se stát multimiliardovou firmou. To je dobrá otázka. Nejlepší asi způsob je vsadit na sportce a vyhrát. Jasně. Ale pokud chceš jít tou standardní cestou, tak jednak dělat to, co tě baví, dělat to dobře, bavit se se zákazníky a mít štěstí. Já ti děkuju moc za tvůj čas a za rozhovor a budu se těšit, že se zintegruju s Integromatem. Díky taky. Měj se hezky. Díky. Tak to byla první část Apinautu. 5 úžasných rozhovorů, 5 příkladů, jak díky API budovat skvělý biznis. Tím ale dneska nekončíme. V dalším videu se můžete podívat na to, jak bude fungovat bankovní identita, k čemu bude dobrá a jak vybrané firmy přemýšlí o jejím využití. Neváhejte si pustit druhou část Apinauts.